No, takže já vás všechny vítám, a já jsem Matěj, jsem hlavní vedoucí Vikingu pro letošní rok a 2022, nebo pro budoucí rok teda. A jsem vysokoškolský student, studuju historii, takže se můžete těšit, že to, co uvidíte na Vikingzích, tak bude něco úžasného, nevšedního a co nejvíc skutečného. Já vás tam moc rád uvítám. První, čemu bych se chtěl dostat, tak bych chtěl strašně moc poděkovat za minulý rok. Moc jsem to tam s váma užil. Chtěl bych vás tímto pozvat na Vikingy, které se budou odehrávat hned v prvním týdnu prázdnin, 1. až 10.7.2022. Doufám, že se tam uvidíme všichni. Na co se můžete těšit, tak rozhodně mezi to patří nový životový systém a pořádní boje. Boje, které budou i trošku tvrdší, takže pokud se těšíte, hledáte se nějaký pořádnou adrenalinovou akci leverperskou, tak Vikingové jsou pro vás to pravý. Věková kategorie, abyste věděli, tak je od 15 do 20 let. Samozřejmě je tam s nějakým přihlédnutím plus minus jeden rok. Pokud přijete, tak budu velmi, velmi rád. Pokud by vás zajímaly jiný tábory než Vikingové, nebo myslíte si, že Vikingové pro vás nejsou, tak bych doporučil ještě jiný tábory, ve smyslu třeba Stronghold Král Severu, který má vlastně stejnou věkovku, akorát nebyl tak nebyl zaměřen na vikingskou kulturu. Stejně tak vám můžu doporučit LARP a čtenou akci Strongholdiáckou 4 erby, nebo po případě Tajemnou tvrz. Kromě toho všeho, tak bych vám chtěl ještě říct, že na našem táboře vikingským se stanete teda jedním členem jarlovské skupiny, která se snaží získat moc ve Skandinávii. A doufám, že zrovna vy, jestli se na to díváte, tak se stanete právě tím jarlem. A uvidíme se tady teda za ten rok 2022, 1. 7. až 10. 7. Já vám děkuji moc a snad se tady teda uvidíme. Tak se mějte. Čau.